říkáš? Decentně. Decentně, já vím, no, tak jo, tak já si to tak budu postupně usekávat. Jo, no, tak. Ono by možná bylo lepší, kdyby jste nás po pár hodinách moc ostře nevnímal právě. Pro obě strany, jo? Aspoň potom bude někdo, kdo vám může vypravovat. Vás to nejde všimat, který vás.